chystej, 2, teď, raz, 2, 3, vykroč, 2, 3, vykroč, úkrok, přístup, krok, váha, raz, přístup, krok, ani se netočí lidi. a kousek jsme opět točili vpravo, No, co? kousek, Jo. za pravou, No. krok, úkrok, přístup, To je úplně na procítění úplně. 2, 3, raz, vykroč, 2, přístup, krok. A stále práva dopředu. Je úplně vidět, jak je to baví prostě, že? Je to baví. Vykroč, 2, Jo. vykroč. Co? Krok, váha, přenášej váhu z nohy na nohu, raz, 2, Považte mi to vypnout a je potom. raz. Tak, opět